Do píče. A ty berte každý po jední to má. No, tak to zapalí. Galagot. Ty máš moje zapalky, ty kokot. Ty nám sírku. Ne, já chci zapálku. Ty vole, to je rytmus. To je ne, Kajo. On je teplej. Takovou chuja nenajdeš nikde, Jak je žabka, do píči. Do piči. Ne, do píči. To ne do piči. Vybedi. Kurva. Budeme za sírky, Kajo. Pojď, chci já se rukou jde do kota. Jedna šupa si k zemi, vole. Ty pičo. Je to možné? Máš rád sol? Mám rád cukor. No jo, vole. Tě mám rád jak solky. Ale běž do piče, ty kokoťak. Ale vy ho vrací, víš, to je zlobce. Jeden hlubší jak druhej. Já nevím, tě přejedu. Radši tam hory, lesy na to. Jak taky debil. Ne, nákirmáca, more. Chudela manky. Chudela manky. Chudela. No chudela. Chudela. No dala manky. Nákir, more, bo buba. No buba. Nakr more, bo buba. Nie, bo lovtička padne to. O, ty peďo. No, očapeno. Hodili nosa. Očapeno. Dobre, to znamená, co po Maďarské, to samé. Dobre, vidne sú po cigánsky. To je také hrá, to naše krov. Nie, Peťo, bo vážne vytarnem ten zlobo. Ale myšku. A se s ním ujel. A pezu bude do piči na místo tebe. No, myško, tebe rozum popri deca. Ťa mám rád, jak ťa nevidžu, hňupe. Já tě mám rád, jak znáš, kde jíst. Zde. Myšku, a narotím, že jedna story napiju deca. A perun záme s chujom. Robert, ujebatý mu jednu. Ano. Akože, trím. Trimlu. Trím, No. akože. Bohatí. Kokot Marka prevernu do piči. To do koho? Moja Adidasy, bohatí. Vypátí ti oko. Nie, môj ťa... A ty čo do piči za něho zastávaš, do piči. Ja tady po tě přijedu, ale... No. Ty Chudela za něho manke, můžeš moje. zastávat, do piči. Hej?